Ahoj lidi, já jsem Bubase Kate a vítám vás u nového videa. A tohle bude video, co jsem si koupila v Praze ve Sparkysu. Ano, zase jsme byli v Praze o víkendu a koupila jsem si tam LPS a ještě něco, takže vám to tady ukážu. Mám to v takovéto tašce Sparkys, jako vždycky. A já vám to nebudu ukazovat a budu si náhodně vylosovat ty tašky. Tak. Takže jako první vám ukážu, nebo náhodně ne, já asi začneme od toho prvního a to jsou takovýhle zelený sluchátka. Koukněte se, jak to vypadá vevnitř. Tak. A protože mě už tam ty růžový dosloužily, bylo to majtenčina, takže mám tyhle ty. Jako další vám ukážu jednoho úžasného pečopáka. Je teda z nový edice. Je to můj první. Je to můj první ten komandor. A jmenuje se Kaylee. Ne, Kaylee. Jo, Kaylee, já jsem si to spletla. Jmenuje se Kaylee a já ho jsem dala tady červenou gumičku, protože se mi to líbí. A vlastně Kaylee bude takový blázen a bude pracovat v blázenci v oddělení pro blázny. Tady malo poso. To asi nevidíte. Jirková tady. A takže Kaylee. Tak. A jako další mám set dvou pečopáků z nějaký, jakože asi edice, nevím z jaký, ale jsou vážně dostovilý a jsou to tyto papoušci. Ukážu vám je hned tady. Takže třeba s tímhle. Takže jsou vážně roztomilý a to bych nebyla já, kdybych roztomilý to zvířátka mě říkala roztomilé, že jo? Takže tenhle se jmenuje Pif. Pif, ano, pif. Tak. A další je teda tenhle, ten zelený. Tady má LPS. Tady dírku. Jmenuje se Pof. Takže Pif a Pof. Takže Pif, Pof, Kaylee, takže Kaylee, Pif, Pof a teď se musíte úplně nejvíc držet, hlavně jestli se na tohle kouká kafičko Light, protože ji znám a vážně ona miluje roztomilý věci, takže jestli se na to koukáš, tak prostě buď v pohodě, protože to, co vám teďka ukážu, bude úplně hrozně roztomilý, jo? Takže jo, jenom vám řeknu, že to, že jenom vám ukážu k těm táčkům blánek. Já ho nebudu rozbalovat, protože vypadá stejně jak ty ostatní. Na jedné straně má ty LPS všechny a potom má zezadu takovou velkou žirafu. No nic. Takže teď vám ukážu, prosím pěkně se z toho nějak nezešílejte. Protože to, co vám ukážu, to je úplně cutie. Takže já vám to takto. Je to takovýto plíšový tučňáček. Je to nějaký joho a friends. A je to takový. Je strašně krásnej. A jmenuje se Cookie. Jako sušenka, je to teda kluk a jmenuje se Kuky. On je hrozně kulatej. Vidíte, jak má ten zvířku. Pí. V těch očích mě vidíte a vidíte moje okno. Já vám tady takhle mávám hezky, vidíte to? V těch očích.
To se dá říct. Tak jdem dál. Prostě je to takový to krásný. Kuky, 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 kuky. A já mám tak hrozně ráda, je tak úplně cute. A něco vám řeknu. Tenhle ten ptáček, ten tučáček, pozor, tučáček, stál 99,90, čili 100. Tady ten stál 99,90, čili 100. A tady ty stály taky 99,90, čili taky 100. 100 plus 100 plus 100 je 300. Za tyto, za 3 LPS a tohoto dučňáčka jsem zaplatila 3 stovky. 3! 3! Víte, jak je to hrozně málo? Normálně, to je úplně boží. A je to teda můj první Commodore a to je úplně úžasný. Jsem vždycky chtěla Commodore a chtěla jsem takovýho vzácnýho, který se dělá soutěž, nebo jakože ne soutěž, ale prostě když si koupíte dva výrobky, tak dostanete to a to a tak, takže tak. A prostě jsem ho chtěla a teď tady jsem viděla prostě v tom Sparkisu tady toho, tak jsem si řekla, že ho prostě musím. A ne jakože můžu, ale prostě, že ho musím mít, takže ho mám. Úplně krásný, takže. Tady ty ptáčci, vlastně já jsem si chtěla vybrat původně jakože dva velký LPS, ale potom jsem udělala tyhle ty krásné ptáčky, tak jsem si vzala ještě tady ty dva takové malé. Takže pif, pof, tak teda kilí, jo, kdybyste to... ty fucko. A kuky. Kuky, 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 kuky. Takže tak. Takže doufám, že jste s videem spokojení. Jo, ještě sluchátka. Takže doufám, že jste s videem spokojení, že dáte like, že dáte odběr, koment, cokoliv, sdílejte a vše a tak. A já se s váma loučím a čau čau.